koupelně, já nemám když na v té koupelně, to je nesmysl. Koupelně a pětině je tam až to právě. No, když už to děje, to je všude. Proto se nestratí. A bude náhradní. Koupelně ho budeš mít stejně pro otevřený. Ne, fakt se ráda potí, to je vidět, přestává vypadovat jazyk. Nevypadal, jak byl to. Koukej, kysinko, no tamhle, tamhle, hele. Tady kysi. Ale pouze.